teď se vydáme do minulosti, i když ne tak úplně vzdálené. Zazpomínáme si totiž na časy, kdy jsme si hudbu nahrávali na kazety a pak pouštěli z magneťáků. Ne každá rodina měla telefon, takže jsme volali z telefonních budek a v televizi frčelo televarieté. Tenhle malý výlet do historie zažijete v retro muzeu, které loni otevřeli v pražském obchodním domě Kotva. K vidění je tam na 12 000 předmětů, které v rozmezí 70. až 80. let patřily k běžnému vybavení domácností nebo byly k mání v obchodech. Tak račte vstoupit. Budova Kotvy, ve které retro muzeum najdete, je sama jednou ze vzpomínek na dobu, již je expozice věnovaná. Byla otevřena v roce 1975 jako největší obchodní dům v Československu a dnes je oceňovanou architektonickou památkou. Muzeum je rozděleno do 15 sekcí od bydlení přes trávení volného času, cestování až po nakupování. Máme zde také expozici hraček a školy. Určitě je to oblíbené nejenom mezi mladší generací, ale rádi vzpomínají babičky, maminky, s čím si hráli, chtějí to ukázat svým dětem. Máme zde také udělanou repliku školní třídy ze 70. let, kde můžou návštěvníci vidět lavice, učebnice. Návštěvníci obdivují taky dobová křesílka českých výrobních družstev, která pohodlností i tvarem splňují i dnešní požadavky. Například z Hikoru písek putovala i do švédských obchodů. U nás se dala sehnat pouze v Tuzexu. Totéž se nedá říct o tehdejších oděvech. Nepříjemné materiály a nedostatek zajímavých modelů zapříčinili, že se šilo a tvořilo doma. Textil ale není oblast, která v muzeu poutá největší pozornost. V každém z nás totiž dříme duše dítěte. Největší pozornost opravdu přitahuje ta autodráha, tam si vyhrají skutečně všichni. I rodiče s dětmi, ale i maminky, i starší generace, opravdu to je největší zábava. Pak si tady stavějí s tou stavebnicí sevo. Žádná pohoda naopak nepanovala v oblasti nakupování, protože v obchodech neustále něco chybělo. V dobové prodejně můžete zavzpomínat nad obaly někdejších potravinářských výrobků. Můžete vidět za mnou kafemlýnek, který byl pro tuto dobu typický a rodiče se snaží vysvětlit, jak se dříve mlela káva. A všechny děti jsou z toho fascinované. Nebo zde máme malou expozici tesilových plášťů. Pokud si návštěvníci na to sáhnou, ucítí vlastně materiál, který opravdu nechtějí nosit na sobě. Hned vedle expozice prezentující socialistické obchody najdete vzpomínku na dopravní podnik. Vstupní turnikety do metra fungovaly od roku 1974, kdy začala jezdit první trasa C a dlouhá léta se do nich házely koruny. Připomenout si můžete i prázdninové cestování po kempech. Stan z výrobního družstva Technolen mívala spousta rodin, stejně jako další nezbytné vybavení. Lidé si také mohou ošahat kempovací nádobí, různé nářadí, kolečkové brusle, skládací sedací nábytek a mnoho dalšího. Můžou si vlastně na všechno sedat, i tady na tyhle ty křesílka si můžou sedat a oni sedají a fotěj, což je skvělý a vlastně pak posílají fotky a soutěže a tak dále. Tvůrci muzea vykupují předměty v dražbách a spolupracují se sběrateli, ale mnoho jich získali i od lidí, kteří je měli uložené doma. Díky tomu můžete zavítat do zařízeného bytu, kde vás čekají předsíň, koupelna, kuchyně, obývák, ložnice a dětský pokoj. Často se přijdou podívat tři generace, prarodiče, rodiče a děti a někdy se všichni překřikují. Většina lidí říká, je, to jsme měli, to ještě máme u babičky, na chatě, nebo bohužel to jsme museli vyhodit. Ta starší generace říká, je, my toho máme ještě doma, mohli bychom přinést mnohé věci. Hlavně je nejzajímavější, když si ty generace všechny tři sdělují zážitky. Děti prý z muzea nezřídka vůbec nechtějí odejít. Tak jim dopřejte čas, vždyť i vy si v něm najdete to své.